jedna tropická mňamka sebou, Dálio. 3 banánobulové bomby, hned jsem u tebe. Wow! Moje bomby. No jo, tak viděli to všichni. Nebudete věřit, co se mi dneska stalo. Předvedla jsi epický pád před zákazníky a přistála jsi na hromadě banánů? Šíří se to po síti. Všichni poníci o tom mluví. To je ale trapas. Puste mě to ještě jednou. Ne! My banány! Ne. My banány! Sany, drzej taky! My banány! To je fakt hrůza! Jsem všude! Mám být alikorní obhájce jednoty poníků, jsem k smíchu. Hele, tohle se děje pořád. Věř mi, za pár hodin potom nikdo ani nevzdechne. Není nejlepší obsluha. Čas na banánový plesk. Mé banány! Ke slupnutí! Ale Sany, a co stánek se smutí? Už se tam prostě nikdy nevrátím. Je to děsně trapné. Ale jdi, není to konec světa. Hele, nikdo už si nepamatuje, jak jsem se snažil zatknout malého mývalorožce. A máš po legraci, mývalorožče! Je na čase! Hele, nejsi ten mývalopolda? Koukej mazat! Dobrá, špatný příklad. Prostě se tam vrať a dělej jakože nic. Opatři si převlek a začni nový život. Pracuj pro mě! Ne, to je na nic. Asi tu budu muset zůstat navždycky. Tak poníci, nechte to na mě. Sany? Mrkni na to. Video se jmenuje 10 nejepičtějších pádů princezny Pip. Má 13 miliard zhlédnutí. Vidíš? Musíš se znát ke svým pádům. Když to sehraješ dobře, budou si to pamatovat měsíce. Poslyš, když ti život naservíruje citrony, udělej citronádu. A když ti naservíruje banány... Udělej banánové smoothie. To je ono! Nech to na mě! Znáte ji z našich videí! Znáte ji z mýmu! Znáte ji z remixu Funky Tance! A pokud se vám líbí mé banány... Mé banány! Pak budete nadšení jejím banánovým smoothiem u Psy Hupsy. Tak a teď všichni poníci, velký potlesk pro Sany! Sany, podepiš mi banán. Chtěla bych 18 smoothie. Tak nakonec to taková katastrofa nebyla. Díky, Pip. Není zač, ráda se stalo.